Tento žák naší školy neví nic o našich školních stránkách. A od toho jsme tady my. Čitel 8. třídy jemu i vám prozradí, jak probíhal vývoj našich webových stránek a jak je používat. Od tvůrců filmů jako Labirint vzpomínek a Příběh malého Zezonka. Již za pár chvil na vašich obrazovkách. Nezvoní to právě váš telefon? Rozhodně ne, protože vy už ho máte dávno vypnutý. Zdravím, vážení kolegové a vážené kolegyně. Mé jméno je Jakub Zavřel a tímto audiovizuálním záznamem bych vám chtěl demonstrovat, jak probíhal vývoj našich webových stránek a jak je efektivně používat. Vývoj našich webových stránek se datuje do léta páně 2015. Tohoto roku proběhl meeting s rodinou Brankových, která s námi začala konzultovat vývoj webových stránek. Naše první sezení zahrnovalo intuitivní vymýšlení otázek pro následné dotazníkové šetření. Náš další úkol spočíval v přímé interakci s dotazovanými a v následné sumarizaci výsledků. V kooperaci s Brankovými jsme prostřednictvím person vytvořili prototyp webu, který evaluoval pedagogický sbor. Těžištěm naší činnosti bylo shánění podkladů pro obsah webových stránek. A nyní je čas pro prezentaci druhé části. Efektivní využívání webových stránek. Všechny pomůcky budete moci vidět po mé levici. První pomůcku můžete vidět hned při načtení stránky. Je rychlá lista na nejčastěji používané věci, kterými jsou týdenní plán, povedlo se, fotografie a jídelníček. Pak tu máme vyhledávání, které vám pomůže najít článek, který jste již četli, ale nechce se vám ho hledat v aktualitách. Dejme tomu, že potřebujeme najít samopolis, ve kterém jsme si povídali o webových stránkách. Stačí nám pouze napsat hledaný pojem do textového pole a je to. Další pomůckou je drobečková navigace, která vám pomůže se dostat o téma zpět. Stačí kliknout na drobný text nahoře stránky, místo toho, abyste používali prohlížečové tlačítko. Poslední vychytávka je RSS feed. Mnoho z vás nemusí vědět, co to vlastně je, a proto si to ve zkratce vysvětlíme. RSS feed vám pomáhá shromažďovat novinky ze všech serverů, které to dovolují. Proto si odkaz vložíte do své RSS čtečky a máte hotovo. Ke konci bychom chtěli klást důraz na to, že vše je tvořeno podle vašich požadavků. Samozřejmostí také je, že web je responzivní. A na úplný konec bychom chtěli poděkovat rodině Brankových, díky kterým vám můžeme tuto videosekvenci prezentovat. A samozřejmě děkujeme i vám, že jste udrželi pozornost u toho profesionálního videa. A budeme se na vás těšit někdy příště. Naschledanou.